tohle je teďka naše další area vlastně plus celý ten les. Ještě mě tady něco škrabe, co to je? Jsme to špatně rozpočítali. No. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u našeho nového videa. Jsme na našem Bike Clock backyardu. Po několika týdnech jsme se semka vypravili a na dnešek se mega těším, protože máme obrovskou novinku, která se týká právě našeho tady plácku, kde budeme budovat naše tréninkové centrum. Je to tak, pojďme se na to mrknout. Jak už jsme v jednom videu v backyardu říkali, tak máme vlastně pozemek, jehož větší část je tady nahoře na tom poli a měli jsme problémy s pachtovní smlouvou, kdy vlastně jsme nemohli úplně tady tu část využívat, ale proběhlo docela dost schůzek a díky bohu nám vyšlo, že celá tahle ta část je odemčena, takže od teďka můžeme použít, máme to tady vykolíkovaný od geodeta. A tímto moc děkujeme Vaškovi, byli tady s Damexem na session kolíkovací. Zdravíme Vaška, díky za super prácičku. Přesně tak. A tohle je teďka naše další area vlastně plus celý ten les dole, který máme tam vlastně už rozdělaný. Tak tohle je area, kterou teďka budeme využívat. Máme tady už nějaký samozřejmě matroš dovezený a za chvíli se dostaneme k tomu, o co tady půjde. Přesně tak, tady jenom ještě pro zopakování, tadyhle je to naše, ten náš lesík. A tady nad tím lesíkem to pole. Jdeme se podívat, my to máme vykolikovaný, ale ještě to trošku pár koliků přibijeme, aby jsme to měli krásně jako vytyčený, aby jsme věděli. Dáme je do těch mezer, ne? Mezity. Tak jo, takže tady máme řadu kolíků. A vyplňujeme. A vyplňujeme, ano, fakt ten prostor tady nahoře, na tom poli je teda jako velký a dobrý. To je normálně totální štelplac. Štelplac. Tam se to vrací zpátky do lesa. Já myslím, tady na tom vršku tady bude hodně srandy časem. Já si taky myslím. Krása střídá nádheru. Bomba. Jinak teda situace je taková, že my jsme tenhle ten projekt, nebo tuhletu sérii backyardovou rozjeli v podstatě na začátku jako podzimu. Říkali jsme si, že by se tady dalo hnedka jako začít prostě budovat a tak, ale je pravda, že budeme muset trošku taktizovat skrz počasí, takže teďka třeba několik týdnů ani nebylo odsaď video pořádně, protože když se nedaří s počasím, tak to nejde. Je to tak. Takže tohle je všechno taková velká příprava. Na druhou stranu jsme řešili tady to administrativní řešení tady té horní části a tak dále, to se povedlo a příští rok na jaře se začátkem nové sezony budeme moct odpálit backyard naplno. A i teďka jakoby přes zimu tady samozřejmě bude něco vznikat, ale nebude to úplně až taková mega intenzita. To je jenom pro ty, kdo třeba jste psali v komentářích, co se děje s backyardem, jestli ještě budou videa a tak dále. Tak všechno bude, ale samozřejmě s počasím se musí taky trošku hrát. Dobrý, tak my jdem ještě vyhlásit jednu velkou novinku, samozřejmě, aby toho nebylo málo, a pak se pustíme tady do nějakého budování. Máme tady výbuch naší nové edice, novýho merče před Vánocema. Tahle ta mikina samozřejmě není jediná, je to nová logovka, takže šedá mikina, nový materiály, přírodní. Je to fakt dobře zpracovaný, za to bych dal aj ruku do ohně. Myslím si, že už jsme si ty tisky a všechno docela solidně vychytali. Máme tady nový trika. Nový trika se štítkem Turn Right, moravský vpravo, ale počkej, ten předek, to je jenom začátek, jo, protože vzadu nová grafika, říkali jsme, že náš Bike Clock Vehicle je stroj, který jsme měli už v mnoha videích, spousta zábavy, spousta vzpomínek a nemáme ho nikde zvětšněný na žádným kusu oblečení, takže teďka takovýhle libovky s dlouhým rukávem a další rundu vám ukáže Damex. Bílá barva a design s našima šimpanzama z Bike Clock Vehicle. Vopice. Krása. Jsme pravičáci, máme to. Jsme moraváci pravičáci. Moraváci pravičáci. Jinak Damex má tohleto tričko, který můžete dostat vlastně s krátkýma rukávama v bílé barvě. A já jsem měl na sobě vlastně tady tu raw barvu, která mě se teda osobně líbí moc. A máme tady taky nový designy dresů. Já mám na sobě tady ten růžovo-modro-černý design. V kruhu změnili jsme vlastně nápis Je čas jezdit, hodili jsme ho tady semka takhle decentně dolů.
Máme tady taky pečku, jinak dres samozřejmě šitej tady u nás v Brně. Má krásný střih, má prodloužený záda, tak jak jsme si to vymysleli, tak to jedem. Takže tohle to je novinka v této kolekci. Další dres mám já na sobě, je to nový design, je to trošku jinačí, než měl před chvíli Ondřej. Každopádně stejně superový matroš, stejně superový střih a perfektní barvy, tohle to mě mega baví, vypadá to úplně superově, podle mě tady decentní logo vepředu, taky pečka a naše hláška je čas jezdit, máme tadyhle vzadu. Yes. Prodloužený záda samozřejmě, tady ty střihy a ten matroš na těch dresech, to jsme fakt jako vyladili si myslím hodně do kvality. Ještě mě tady něco škrabe, co to je? Hopla, ty ho dívej, na to jsem zapomněl, máme i novinku, blatníček na vaše enduro kolo nebo jakýkoliv jiný kolo, pasuje na všechny rozměry kol plus na všechny vidlice, dá se to jednoduše SK páskama připnout a je to bombastický, nebudete mít zablácený zadky. Paráda. Tohle se těším, až na svýho sajta taky nasadím. Vyzkoušíme, super. Ještě info k celé naší kolekci, všechny modely, co jste viděli, jsou dostání i v dětských velikostech. Dresy mají bohužel týden zpoždění, takže si tam klikněte třeba hlídacího psa a za týden budou doskladněny a potom do Vánoc se budou furt dodělávat, takže by se mělo dostat na každýho. Přesně tak, takže tenhle ten drop turn ride, kde je právě teďka online, dole v odkaze nebo dole v popisku najdete odkaz, takže mrkejte na to. Já se strašně těším, až tyhle ty nové věci budeme moct vzít i pořádně do akce, vypadá to super, máme z toho mega radost. Mrkněte se na to, perfektní vánoční dárek, zaručen. Super, a my jdem stavět. Damek tady má vytaženýho dirťáčka, ty myslíš, že dneska budeš jezdit? Jako, je to taková naivní představa, no a uvidíme. No, máme tady matroš. Nakoupili jsme dřevo. Máme tam i ztracený stracáky. Protože proč? Protože uděláme tady první takovou stavbičku. Nebudeme teďka pokračovat ve stavění skoků, dole ještě nějaký bahno, tady to je ještě takový, čekáme na podpis, aby jsme tady mohli budovat nahoře. Takže, co jsme říkali, uděláme si tady napřed nějaký jako zázemí. To znamená, že tady tenhle ten matroš dneska bude použitý k tomu, aby jsme vytvořili takovou platformu, což bude teráska, kde si budeme dávat kafíčko, budeme koukat dolů a zároveň na té terásce bychom pak časem mohli vyšvihnout i nějakou budku, kde by bylo třeba pro na vercajk nebo prostě na nějaký zázemí nebo se schovat před deštěm a zároveň by to by mohl být i rozjezd. Psali i naši diváci vlastně, že bychom něco takového mohli udělat, takže to jsme tak nějak vyslyšeli. Máš pravdu. A jelikož jsme si vybojovali tady tenhle ten horní díl, na kterým budeme moc makat, tak možná jedna z nějakých sérek skoků by mohla být právě rozjezd té budky a takhle těsně u lesa, vlastně podél lesa by mohla být třeba nějaká malá technická lajna skoků nebo něco podobného. Takže tohle bude takový středobod na následující prostě část období. Asi to posuneme někam jako zhruba sem, ale nejdřív to vlastně stlučeme, pak to podpoříme, aby to vlastně vyselo ve vzduchu a pak to usadíme. Timelapse a jdem makat. Jsme to špatně spočítali. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, no jasně, my potřebujeme sedm. My jsme to nějak jako rozpočítali na sedm a máme jich šest, no, tak to je. Dobrý, tak tohle nevyšlo úplně a ten jde ještě taky supervej. A ještě taky perfektní ta jako kláda, jako mě tak brutální zima, že nechápu. Takže jsme v nějaké mezifázi, kdy ten rošt je hotovej. A OSBčka, kterýma to pokrujeme, tak ty vezmeme až příště, protože jsme to tady nechtěli nechávat v tom nečase, který asi tady pár dní bude. Jo. Takže asi příští session bude opláštění. Tady máme namyšlenou tu terásku. Jo. A dalo by se nějakým stylem, mě by se líbilo, jako kdyby se dalo prostě třeba dropnout tady dolů, rozjet se tady na tu lajnu, potom do budoucna byly i nějaký vize na lajnu, takovým traverzu vlastně. Přesně tak. Jako hodně jako za... Nějaký i třeba norčorek, že? Jsme říkali, to by bylo super. Takže naše platforma je srovnaná do roviny, by voko, ale myslím, že precizně. A další povinnost, která nás dneska čeká,
je pojmenovat první překážku v našem backyardu. Vlastně tak, máme resty, protože teďka dlouho vlastně nic nebylo. Ano. A vy jste psali superový komentáře názvu naší první překážky. Je to vlastně tam ten strom, jak jsme na něm skákali, jezdili a tak dále. A za nás vyhrál název Groot. Pobavilo nás to nejvíc, bylo tam samozřejmě daleko víc srandovních komentářů a vybrali jsme Groota. Hmm. Takže tady fiknem desku, zatlučem do země, půjdem napsat Groot. A na to, aby jsme to fikli, jsme si tady vymysleli takovou super featureku, máme tady naše krosy, jo. A já jsem zjistil normálně, naše obří powerbanka, která... Normálně přímočarka, no. A to normálně valí. To je jako hustý. Takže... Normálně můžeš být v terénu a když nemáš aku nářadí, tak normálně jedeš do proudu. Což nemám, takže beru baterku sebou. Hezka. To fikni. I am Groot. Jdem to tam natlouct. Jdem to tam sfouknout. Strašně moc děkujem všem, kteří jste komentovali ty názvy, to je vždycky největší sranda, se vždycky nejvíc do toho chlámem, když pročítáme komentáře s názvama na různé překážky. Bylo tam hodně dobrý, byl třeba křivoklád, stromovous, různý jako nějaký jako mega srandovní názvy, ale Groot nás nadchl teda mega. Tak máme ho tam, Groota. První překážka pojmenovaná. Tak hodili jsme se do gíru. Nevím, proč jsme si vzali sebou dirtový kola, jo vlastně vím, já jsem to navrhl, takže si to jdu slíznout. No ale já myslím, že i takováhle věc, která na ježdění není dělaná, tak vybízí k určitýmu tréninku nějaké techniky. Takže já vyzývám, vymyslíme tady na tom pár challenge. Vyzývám první challenge, skok bunnyhopem dovnitř a výskok ven. Pá lehce, to nebude asi tak lehký, já to tuším. Op. Ty vogo! Trošku jsem si tam škrtl, tak já to zkusím vyčistit. Hej, čistě! Jo, pěkně. Ty jsi jel pomalu, to nechápu, že jsi to dal takhle v pomalé rychlosti. Já taky ne. To je jasný v čem a dáme nějaký přejezd balenč. O, přejezd, tady to je úzké. Pojď, jo. Říkám, já jsem myslel, že jsem úplně jiný. Za jedna. Hlavně to není, že jo, street trialový kolo, je to takový... Jako na takovéhle věci ne úplně ideální přístroj, tady ten tvůj stříbrňák. Pěkně, na pantátu. Yes. Dobře. Tak tohle hezčí není, ale... Jako, chtěl jsem to vědět smooth, jak ty bez toho poskakování, ale... Trošku jsem se tam potřeboval srovnat. Dobrý. Mám tu pro tebe další challenge. Zabrousíme trošku do trialu a musíme poskákat bokem do těch mezer. Vždycky z mezery do mezery a ven. S tímhle dirtovým převodem nevím. To vůbec nevím, jak udělám. Já taky ne. Ty vole, tak to je... Ty vole, tak to... Jedeš dál. Jo, dobře, nachystáno na couvání. Rozumím, dobře. No je tam málo místa, jasný. Jo, precizní trefovačka. A pojď, pojď. Jo! Hustý. Hej, tuhle tu challenge, to bych nazval tuhle disciplínu jako hry bez hranic. Víš, to jsou taky typu, jak i v těch hrách bez hranic, kdo pamatuje, tak to byly úplně nesmyslný vždycky úkoly. Tak tohle mě tak trošku připomnělo. No já bych dal ještě jednu challenge, asi poslední, protože na konstrukci od chatrče toho asi víc jako nevymyslím. Ale to bych dal, tam je takový prkno. Opřel bych ho tady o nějaký ten spracák. A zkusil bych dát gap jako přes. Jo. No, tak teďka... Je to úplně zichlo. Zichlo.
Hlavně jak pojedeš, jak to bude drkocat, ne, tak se na to sotva jako trefíš a budeš muset mít velkou rychlost. 3 metrový gap přes rošt. Jako na tohle se necítím. Já si dám jeden testovací jenom dovnitř, ale to asi půjde, čeče. Jako z mojí rovnice to vychází, že to musí jít. Jo! Hej, víš, co je na to nejhorší, jak se rozjíždí po tým poli, jak to drncá. Teďka máš, jak jsme jako vytuhli, že jsme dneska jako... Rozostřený vidění. No, máš rozostřený vidění a celou dobu nevíš, že si to vlastně vyjde na ten úzkej, na tu desku a hlavně ty už třeba 10 metrů před už nemáš šanci jako skončit, protože... Hej, daleko víc se těším třeba na session, jak tady bude stát ta bouda, že se budem rozjíždět a dávat ju jako nahoru. Jo. To je, že jako... Musíš plnej a nesmíš vychabnout, no. A pojď ho. Jo! Tak dneska to máme za sebou. Já žasnu nad tím, jak vždycky v každé situaci, která vypadá úplně absurdně, ale chce, dokážeme vymyslet jako stunt, který ti jako zabuší ze srdíčka. To je zase největší jako strach, co jsem zažíval. To je zbytečný, ale super. Zároveň mám mega radost vlastně ze začátku naší stavby tady na backyardu. Těším se, jak budeme pokračovat dál. Mm-hmm. A taky ještě připomenu, koukněte dole v odkaze na náš novej drop merchovej. Můžete objednávat a do Vánoc budeme různě doskladňovat. Přesně, takže... všechny věci, co máme vlastně na e-shopu, tak jsou teďka bývají, nebo jsou doskladněny, všechno je narvaný, Vánoce stíháme úplně nádherně, takže yes. Pokud chcete nějaký origoš dárek třeba z naší kolekce, tak budeme mega rádi, protože je to pro nás obrovská podpora a díky tomu i dokážeme nebo můžeme dělat to, co děláme. Je to tak. Díky moc, že jste koukali a pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! Look, okay, she sent a pic of me before they hit the gram. All night we run them numbers on a fitness app. This is cricket match, couple day affair with your wife. He thinks she leaving with my hoodie, told her give it back. Stop off at the hometown, looking like I'm still the man. I see some epitomes of what it's like to finish last. I wonder what it's like to